Dneska budu vařit svíčkovou pečení na smetaně. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít vařit. Tohle všechno je potřeba na dobrou svíčkovou. Tak nestrácejme čas a pojďme do toho. Hned jako první nakrájíme slaninu na takovéto větší nudličky a dáme je do ledničky zamrazit. Nudličky nechám zamrazit proto, aby se mě lépe špikovalo maso. Špikování masa se provádí ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem je to, že když to maso našpikujete, tak ono si od té slaniny při tom pečení vezme tu slaninovou chuť, i když to hovězí maso je samo dobré o sobě. A tím druhým důvodem je, že při tom pečení nestratí tu svoji šťávu. Prostě zůstane to maso víc šťavnaté. Ale zase na druhou stranu pozor, pokud vaříte pro děti, tak oni tu slaninu v tom mase moc neocení a spíš jim to nechutná. Takže musíte to zjistit, jestli těm vašim dětem to zrovna chutná nebo ne. Já jsem asi 3 roky to maso prostě nešpikoval, protože moje děti to nejedly. A potom ten zbytek slaniny nakrájíme na kostičky. Svíčková pečeně na smetaně není jenom o dobrém mase, ale hlavně je také o vynikající zelenině. Já do svíčkové dávám celér, cibuli, mrkev a petržel. Cibuli pokrájím na malinké kostičky. Ještě upřesním, že dneska vařím přibližně 10 porcí, takže svíčkové bude pořádný kotel a příprava svíčkové podle tohoto receptu zabere přibližně 3 hodiny. Petržel nakrájím také na malé kostičky a mrkvi provedu to samé. Tady jenom chci říct, že ta mrkev té svíčkové dává tu správnou barvu, takže na mrkvi nešetřete. A potom celér nakrájím také na kostičky. Mně ve svíčkové celér strašně chutná, takže já do svíčkové dávám celou bulvu, samozřejmě menší. Ale ty lidi, kteří celér nemají rádi, tak ať tam dají radši jenom čtvrtku. Super, a to je konec dnešního krájecího okénka. Vše máme již pokrájeno a můžeme jít špikovat maso. Z mržáku vytáhneme zmrzlou slaninu, slyšíte, jak hezky cinká, a takhle napíchneme maso, do kterého tu zmrzlou slaninu vsuneme. Toto maso je falešná svíčková a v obchodě vždycky vybírám nějaký hezký kus, aby prostě od pohledu hezky vypadal. A taky v obchodě se dívám na dobu trvanlivosti a spíš si vybírám maso, které už je trošku odleželé, to znamená, že už se blíží k té době expirace. Protože co si budeme povídat, to maso je prostě měkčí. Na to napichování masa si vemte nějaký tenčí nůž a tu slaninu tam co nejrychleji vsuňte, protože ta slanina v tom teple poměrně rychle roztaje a potom už tam nejde dobře vsunout a museli byste ji zase minimálně na 10 minut dát zamrazit, takže opravdu pracujte rychle. Ještě jedna důležitá věc, maso se vždycky krájí kolmo na vlákna, takže to špikování provádějte vodorovně s těmi vlákny. Falešnou svíčkovou jsem ještě osolil a opepřil hezky ze všech stran a na rozpálenou pávičku nalijeme olej a to maso opečeme hezky ze všech stran. Je to prostě krása. V tu chvíli, kdy jsem to teďka začal pít, tak to maso se krásně rozvonilo. Já prostě miluju hovězí maso. Maso už je nádherně opečené ze všech stran
já do toho výpeku přidám sádlo, které nechám rozpustit a nasypu tam slaninu, kterou zprudka orestuji a nechám ji vypéct. Právě tím restováním se ze slaniny uvolní ta její krásná dobrá chuť do toho celého jídla a to my chceme. No a pak už přidám ukrájenou kořenovou zeleninu, kterou taky orestuji. Jenom tu plotínku už si trošku jakoby stáhněte na ní, nemusí to být tak zprudka. Potom přidám cibuli, ta se z té zeleniny dává jako poslední a znovu to nechám trošku porestovat. Je to prostě super. Vidíte, jak to krásně dostává tu nažloutlou barvu a krásně to voní. Osolím to, zase tu sůl do toho jídla jakoby takhle promíchám. Po chvilce přidám cukr, který nechám skaramelizovat. Jenom pozor, cukr má tendenci se připalovat, tak opatrně a často to míchejte. Dále přidám lžici octa, kterou nechám odpařit. Pak přidám citronovou kůru, kterou nastrouhám. Jenom pozor, strouhejte to žlutý, nezajíždějte do toho bílého na tom citronu, protože to je trošku nahořklý a na té svíčkové by to potom bylo znát. A jako poslední přidám plnotučnou hořčici. Zase všechno to trošku jakoby orestuji a často to míchám, hlavně ať se vám to nepřipálí. A potom nakonec to podleju vodou. Někdo tam dává vývar, já myslím, že vývar je zbytečný, protože ten vývar se nám vlastně jakoby vypeče z toho hovězího masa. A tu celou směs nechám ještě 10 minut provářet. Zatímco se nám zelenina vaří, tak si připravím maso do pekáče. Aby se maso ze spoda nepřipálilo, tak tím masem trošku takhle jakoby vymažu ten pekáč a tu šťávu z toho talířku, která je plná chutí, tak naliju taky do toho pekáčku. A potom už jenom přidám tu zeleninovou směs. Přidám koření, bobkový list, nové koření, pár kuliček pepře. Koření dávám na jedno místo, protože potom zapečení se bude z toho pekáče vybírat, tak ať to nehledám v celé směsi. A nakonec přidám tymián. Jedna důležitá věc, na to maso takhle dám trošku másla. To maso potom má o dost lepší chuť. Troubu nechám rozpálit na 160 stupňů, tu celou směs s tím masem přikraju takhle víkem a přibližně na 2 hodiny nechám péct. Ty 2 hodiny by měly stačit. Zatímco se nám svíčková peče, mimochodem nádherně to voní, tak si připravím smetanu, do které rozmíchám trošku hladké mouky a postupujte z husté směsi do řidké směsi, tím se to všechno líp rozmíchá. Tu mouku do té smetany přidávám ze 2 důvodů. Prvním důvodem je, aby se svíčková zahustila. A tím druhým důvodem je, aby se ta smetana, když se naleje do té teplé svíčkové nebo do té teplé směsi, tak aby se nesrazila. Vymačkám šťávu z citronu, samozřejmě pozor na pecky. 2 hodiny utekly jako voda a je to prostě nádhera. Ze směsi, ze svíčkové vyberu koření, někdo to koření tam nechává a rozmixuje to potom i s tím kořením, ono to má takovou trošku jakoby pálivější chuť. Není to úplně k zahození, možná někdy si to vyzkoušejte, jak to chutná, je ta chuť trošku jakoby zajímavější. Já to koření vytahuju, vyndám
svíčkovou to maso a celou tu směs přeliju do hrnce. Z pekáče všechno důkladně vystěrkuji, ať tam nezbyde ani kousek zeleniny, ani kapička šťávy, byla by to škoda. A do té směsi přidám ještě kousek másla. Zase tímto pošlu o level dál. Přidám smetanu s rozmíchanou moukou. Pokud jste toho celeru dávali méně než já, tak té mouky tam k tomu zahuštění budete muset dát víc. Směs rozmixuju a důkladně. Přidám cukr podle chuti. Já mám 2 děti, takže tu svíčkovou udělám trošku sladší. Naliji vymačkanou citronnou šťávu. Přidám 2 lžičky brusinek. Těmi brusinkami se opravdu ta svíčková zase trošku vychutí. A zase celé to pořádně promixuji. Svíčkovou ještě tak přibližně 10 minut provářím, ale opravdu opatrně. Ona, jak tam je ta smetana, tak svíčková má tendenci se srážet. Kdyby náhodou se vám svíčková srazila, tak nezoufejte, dá se to ještě rozmixovat mixérem. Ochutnávka a já to ještě dochutím troškou cukru a špetkou soli. Svíčkovou nepasíruju, protože mě pasírovaná až za stolik nechutná. Svíčkovou podle tohoto receptu jsem připravoval lehce přes 3 hodiny. Na svém kanále mám ještě další recept na svíčkovou, kterou připravuju 60 minut. A tady ta svíčková je lepší než ta 60-minutová. Ale že by byla lepší 3krát, to ne, tak zhruba tak o 3%. A v situaci, kdy chcete v neděli obědvat třeba o 11:30, abyste ještě něco stihli a nechcete trávit půlku dne vařením, je ta 60-minutová svíčková k nedocenění. Co dodat? Snad jenom to, že svíčková je nejlepší druhý den, když se rozleží. A přátelé, to je pro dnešek vše, takže já se s vámi loučím a přeju vám dobrou chuť.